Who's that stumbling around in the dark? State your business or prepare to get winged. The talk of the town with the restless guy. Don't you bother to fool him around. Keeps the vomits on the run, boy. Keeps the vomits on the run. You may think he's a sleepy type guy, always takes his time. Soon I know you'll be changing your mind when you've seen him use a gun, boy. When you've seen him use a gun, he's the top of the West. Always cool, he's the best. He keeps alive with his Colt 45. When you've seen him, use a gun, boy. When you've seen him, use a gun. He's the top of the West. Always cool, he's the best. He keeps alive with his Colt 45. Who's the guy who's riding to town
in the prairie sun. You won't bother to fool him around when you've seen him use a gun, boy. When you've seen him use his gun. Is that what devils do? Took you so long, where only fools go. I shook the angel and you. Now I'm rising from the ground, rising up to you. Filled with all the strength I found, there's nothing I can't do. Can you love me again? Again? Again?
too. Hustý. Hej, tady to je obrovský, kam mám jít? Však jo, bliká to? Kam mám jít, dude? Protože tady jsou tři směry. Kam mám jít? Tam. Jo, naschle. No jinak je to vlastně, tahle to 32 je to vlastně jenom, já se říkám, jenom syrovej beton, jo? Ano. Takže vlastně on jak vlastně byl vybetonovaný, tak ho zůstal. A on jediný, co tady vlastně bylo, tak tady bylo ještě, no, ta dřeva, ale to ještě tady stačili Němci ukrátši. Fajný. No. No, tak my jsme si to tak nějak jenom vzali, tak nějak to, že jsme tak ze dřeva udělali to. Ty brďo, hustý, to je pěkné, to je pěkné. No teď trošku na tu zimu, to je hlavně dokupě, je to všechno, protože tady je to všechno, které jsme se tady koupili, asi 5, koupili tady ty malé žlutý, to má 15 metrů, a bylo na čeho 40 tisíc. A 6. února byla svádějící, jako kdyby ten den, ale my jsme všichni prostě byli pracovní na prázdnění. Je to otevřený, to všichni jednou vlezli. Takže na té malé louce jsou no. Na jednom místě a to se to všechno vlízt. Tam klesla cena, tam už je to právě vlastně. Tak? Jo. To je nikdo nechtěl. Tady asi prknu. A tím, že to je právě tím, no, jako... tím přístupem tady. Takže jak říkám, tady no, toho... s tím majetkem, no. Pořádání toho majetku. Tomu pánovi. A s tím pánem jako... No, bojujete, je nebo? To těžký, jo. Ono se říká, jo a ne. Muniční sklad jenom pro kanóny, takže tady to bylo všechno narvaný munici. Tady to bylo munici narvaný. Tyjo, jo, tady je místnost ještě. To je velký jak svině. Wow. Hustý. Tady jsou ty, že? Jakože to... Jo, no. Ty, pardě, to tady se běhalo pro munici. No, tady na ty pověstě potom byla nádrž na vodu. Od nás tady byla studna. No, tam vpravo dole. Aha. Jinak je to lomený, takže vlastně chodíme za svojím dolů. Tady toto vlastně má být další muniční sklad pro druhou kanonovou místnost, takže tady je to také nějak... Jo, tady jsou parodie na ty německý. No. Tak my převážně hrajeme Airsoft. Airsoft hrajeme, taky jsme hráli. Vlastně tady jsou všichni samí Němci. Jenom já jsem Čech. Jo. To máte co dělat. No, tady to vlastně je klubovna. Dva kanonová místnost, vlastně kanonová městí. Jak se tady svítíte? Tady tím světlem, že? No, ono je to osvícený celý. Agregát nějaký tady máte? No. Agregát nějaký? No, mám tam na chodbě. Jo, tam byla přece na té chodbě, no. Tak taková klubovna, je to super. No, to je super. No to vůbec nevadí. Je, i s panákem. Hustý. Dívej. Normálně, to je se fakt vyspa. To je dobrý. Super z rádia. No, já to když začínám přemýšlet, že si vás tady nenechám, jo, ale nesmíte mi tady nic. Ježišmarja. To ne. Ježišmarja. Ne, jako Ježišmarja, to je lichovej. Lihovej ořívač, ten byl přesně na tom místě, jak měl být, pak tady měla být nádrž na vodu. No, jeden z vol, ten měl včetně výtah na munici, protože to je dopravo stříle. To mělo výtah na munici. A to tady byly schody jenom? Ne, žebřík. Žebřík? Žebřík. To je hustý. Říkám, se tady před 12 rokama šel jako malý kuči na sežnících, na paprsek právě. Tam rozlučila na měli chalupu. A od tím první a mě je na to, že tady chodbát podívám. No jo, jo, tak ono to bylo všechno zavřený, já. No jasný, tak to bylo teda. Já to tady byl ten plán, tam byl 33, tak ten jako ten už je tady skoro 20 let. Tak to má trošku A je paní Sůzko, dílo stará vlez, jako to je sklep. Ty brďo.
to neuvěřitelné. Tak, tady tohle to je ložnice. Stojící. Mhm. Měli tady 3 nebo 4 postele, přesně to nevím, protože to tyjo, tady je nějaká další místnost velká. Tady to vlastně byla technická místnost, kde celý ten objekt, kde se dělalo čištění vzduchu. Takže vlastně, jak je to zvuky? Nechceme pod úrovní terénu. Tady se vyrábil proud. Čištění dopravce tady měla být. Tady toto byla svířírna, kde vlastně bylo pro 35 osob potraviny, alkohol, cigarety, všechno, co bylo potřeba do 14 dnů na boj. Do 14 dnů. Mělo to 10 až 14 dní vydržet nápor. Včetně jako munice, včetně potravin. To vlastně byl jenom zákupný ten takový odrazovací a vlastně asi jsem měl jistá. No. Tak tady viděl tatík, jak to zešli. Teď mě bude zámíjet do konce života. Tady je vlastně vpravo ta studna, která je 51,5 metrů, je vrtaná, takže vlastně ta studka jde až do... Ty vole, 51 metrů? Tady skála, ne? No, bohužel, je to na skále. Tyjo, hej, ale oni tady měli, vlastní vodu, tyjo. Tady toto potom vlastně byl, tady měl být zemní telegraf. Další dveře, tak to je vlastně svým způsobem jenom ve všechno, co hořelo, benzín, petrol i nafta. Tak bylo uskladněný, no, tady. Tady jasný, jasný. To je vlastně slepá lovička, která pokud jako tady. No a tohle to je vlastně další muniční sklad pro lehké zbraně, kulomety, pušky a tak podobně. Tady další ložnice. To je ložnice potom. No, podle potřeby. Ty brzda. He, akce soft. Je to fakt velký, no. To není jenom pro pár lidí. Tady 15 let airsoft. Britáci tři pane z Olomouce. A tady je ložnice. 10. To bylo v roce 40 a jak oni se tady vlastně svítili? No, primárně se svítila petrolejka. Všude byla sama tady... petrolejka, každá místnost měla petrolejku. To tady museli zdechnout, ne? No, bohužel. Nouzové osvětlení vlastně bylo elektřina. Petrolejkama. Tak to bylo, jak kdyby žili v jeskyni. No, dá se to tak říct, protože kamna tady neměli, no, tak měli to těch 10-14 dní. No tak dá se to, no. No jo, ale kde já vás udělám? To ne, tak to nemusíte, to jenom nás hlavně zajímalo, jak to tady vypadá. Co? A nás to se nechá, a tak to asi nemusí. My jsme chtěli jenom vidět, jak to jenom tady vypadá. My jsme chtěli jenom vědět, jak to tady vypadá. Mně to jako svým způsobem je jedno sice, ale jako skutečně bych to na tej zatknul. Celou zimu jsem ho dával dokupy, přešíval, protože to je vlastně žádný sněh z kopřiváku. A já na nohou nemám. Pěkný, jo.